A jestli náhodou nepřibyly nějaké nové věci špatné? Podívám se. Obejdi to, čerpe. Mami. Mami. Neboj, Kubo, neboj. Ještě to čerpe. Čerte, koho jsi si vybral? Na svoji cestu zpátky do pekla. Oh, I got a potato. I know, right? On má prázdný pytel pořád, tak někoho čerte musíš určitě vzít. I like this honeymoon. Say bye to your mama. Tak dopadne, ty budete zlobit. Ahoj všichni. A nebojte poslouchat. I'm going to Florida. Čerte, ty mám je s Bohem. Yeah. Odcházíme. Buďte zdraví, lidi dobré. Bye. Děkujeme! Ano, všichni úplně. Bye bye. Bye bye. Děkuji všichni.